Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš, je tu se mnou Shaggy. Čau. A jsme u 1.7.2. Nečekaně Minecraftu. A jdeme na ukázky. Takže, tak co tu máme? Tohle jsou novinky. Novinky. Já si dám F1. Takže ty mluvíš a ukazuju. Tak jo, takže máme tady nový let. Ano. Tak chcem ukázat praktickou ukázku. Jo. K čemu ten je? Ten neprůhledný je ten novej, a ten průhled je ten starý. Ano, tenhle je ten starý. A jak se to teďka bude fungovat? Chceš mi říct, že najednou se z toho normálního stal ten super? Dobrý, vrátíme se tomu později. Jo, no. Prostě když natáčíme, tak ne a nerostá. Jo, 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 jo. Vidíte to? Tady to vidíte vpravo, ne, ta je, vlevo, ta je. Vidíte? Už ta je a tenhle ten netaje, protože to je ten super netavej. Balený led. Tak, jo. Potom tady máme nový typ skla. Ano. A jejich 16, jsou tady všechny odstíny. A tadyhle máte se craftěj. Crafting. Barvivo tam může být jakýkoliv. Jo, jakýkoliv z těch letí. Z tohle bude to. Obarvený tohle z toho a oranžový. Z toho ty půl bloky. Ano. Tak. Jako další tu máme přidaný. Stromy. Jo, tak stromy. Tohle to bude podle mě nějaký ze savany. Je z něj tohle to na oranžovělý dřevo. Dáš se z toho dělají půl bloky a schody. To jsme nepostavili my. To ne. Nám vyrostlo. Jo, tohle nám vyrostlo, takže nevíme, jestli to takhle fakt má vypadat. Ale to musel být asi hodně silný vítr. No a pak je tady ten macek. Co se týče kraftění, tak je to normálně jako obyčejný dřeva. Jo. A pak je tady dál tenhle macek černý. Tenhle obrovský masivní strom, který bych nekácel ani za boha. To než ztrácíš, tak útečí den. No, leda strýka pitejtre. A je z něj takovýhle tmavý dřevo, dá se zase dělat půl bloky schody, funguje jako normální dřevo. A ještě, když už jsme u toho dřeva, tak je vylepšený břízový dřevo. No, vylepšený, přidali mu tyhle ty okraje, které dřív nebyly. Jiný skin, no. No, jiný skin sugarcaneu, prej se mění barva sugarcaneu podle toho, v jaký je části, nebo v jaký je. V jakým je biomu. Já si myslím, že je furt stejný, jako všude, akorát takovýhle zelenější. Jo. Netestoval jsem to, nevím. Máme tu jo, různý. Jestli to testujeme někdy, tak vám dáme určitě vědět. Jo. Máme tu vysokou trávu, hodně kytek, koukám nějaký tulipány, něco modrýho, to nevím, přírodák mě nejde. Vidím tu růže, vidím tu masivní květy, vidím tu nějaký malinký strom a vidím tu něco, co se mi fakt líbí, protože je to nafialovělý. Jinak máme tady taky nový ryby. Je jo, tady ryby. Losos, vařený a syrovej. A pak je tu Nemoho. Nemo a nějaká fukující se ryba. Jo, která vám dá nějaký poisony, když jí sníte. Pak je tu special oranžový písek. Nevíme, nevíme k čemu je, vyskytuje se v nějakých těch kaňonech, který jsme ještě nenašli, ale snad ty nikdy najdem, protože na tenhle jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. Jste vidíte, že už ten let nám rostál? Jo, tady už to rostálo. A tenhle nerostaje ani, kdyby jsme to měli za týden, tenhle prostě netaje. Ale nechápu, proč ho přidali, k čemu je let, který netaje. Kdyby se do něj aspoň dali dát ryby jako akvárko. Ale jako dekorace šlo by to. No a ještě něco, jo, ještě jo, podzol. Jo, podzol, special hlína, která se vyskytuje v biomech. Nevím, jak se ten biom jmenuje, ale jsou tam obrovský stromy a je takový, vypadá jak zimní. Zimní akorát s většíma stromama. Není to jako podzim? No, když na to koukneš, jo, jsou tam jehličnatý a jsou tam i ty cobblestony, ale ty zelený. Jo. Ty porostlý tím, nevím, jak se teďka jmenujou.
No a jinak to bude asi všechno už. Jo, to bude všechno. A to je jako novinka a... My jsme chtěli udělat rovnou jakože single jako natočit, takže my to teďka ukončíme a půjdeme to rovnou natočit. Kloudneme, jak máme čas. No dobrý, nějakých 6 minut. No že... takže ještě v tomhle tom dílu začneme natáčení. Singlu? Jo. OK. Takže teďka, koho už nezajímá ten single, může to vypnout. Ale koho zajímá, jak budeme hrát, jak to budeme umírat a failit, zůstaňte s námi. Po reklamě. Myslíte si, že váš den už nemůže být horší? Myslíte si, že déšť a sníh vám zkazí nervy? To není pravda. Je tu Studio Damage Official a jeho vůdce Kosa 2000. A oni vás nenechají spát. Železo s vámi lidi, vítejte po reklamě a tak dále a tak dále. Jsme tu zpátky, je tu se mnou Koca nebo Shaggy nebo jak mu mám říkat. Jsou tady věci, ty dřeviny tu byly a ty kytky jsem nazbíral, když jsem to tady zarovnával. Takže ty si nechat můžem. Ty jsem ještě v singlu zničil a půjdem daleko odsaď. Kytku beru domů. Zkusíme najít nějaký... Hej. Ten nové biom. Něco mi říká, že železo. A něco mi říká... Smrtonož a jeho půd na železo. A něco mi říká, že hard. Aby to bylo zajímavější. A něco mi říká, že železo! Já ti to říkal. Já mám prostě na tohle... Já mám takový pocit, že ty máš snad X-ray. X-ray nemám, mám nehoráznou kliku teďka. Ale teď by se šiknul krafťák. Máš? Jeden tam byl položený. Ale ten... Ale jinak já jdu na dřevo teda v tom. Ale tom. Já mám... Pohoda. Jo? Trochu ho mám. Tak jo. To tady přece nemůžu nechat. Jasně. Ty ne no. Já ne no. Tak a teďka je otázka, jestli budeme někde v jeskyně, nebo jestli budeme dál hledat nějaký nový biomy. Řeknu ti to takhle, je noc. Máš ten dřevěný chrump? Jo, mám. Řeknu ti to takhle, je noc. A já bych jakože moc nevylízal nahoru, když máme hard. I když tady to taky může být pěkně hardcore. No, když už mluvíš o tom hard, možná bych si to měl změnit. Co? Já tam hard nemám. To nevadí, to musím mít jenom já. Dobrý. To je u toho, kdo má server, ty si to dej klidně na Pearsoul a nebude to fungovat stejně. Škoda. Si vem, že budeš na serveru, tam bude nějaký event a ty si dáš Pearsoul. A ty netopíry nemám rád. Asi bychom měli nahoru, ne? To moc nenajdem. Je noc, já bych moc nahoru nešel, jakože. To jo. No ty... Já beru ale louče. Každopádně, teď tam to asi bude chvíli trvat, než najdem nějaké místo. Než se, kde se zabydlíme. Teď jsme mohli střihnout a až něco najdem. No, já bych se zabydlil nějakým v tom novým. Skeletrol! Já mám zombiera a mám jenom trump. Slyšel jsem nějaký syčení. Doufám, že to nebylo z Minecraftu. To nevím. Každopádně mám schnělý maso. Každopádně to dám aspoň na normál, protože už mám půlku života v hajzlu. A tak ty. To jsem potkal jednoho skeletrona. No, hlavně by to chtělo nějakou pec. Takže shooter. Hele, musíme se prostě někde ubydlet. Já tady ukradnu tenhle strom. Někde si uděláme takový jako mezidům. Mezidům, ano, mezidům. To je dobrý. Uděláme si někde mezidům. Protože mě právě asi zabije skalík. Ne, tak ne. No, rychle ten dům. Potřebujeme nějaký malý příbytek. Hele, kytky. Já ani nevím jako kde seš, jo. Ber to takhle. Kde jsi? Půjď tě.
Já se bojím. Tak střihneme to a za chvíli. Jo, za chvíli. Takže den první. Zakempili jsme se v jeskyni, zasypali jsme jí hlínu. Monstra nás skoro dohnali. Umíráme hlady, máme jenom jabko, kytky a 3 vajíčka. Bohužel nemáme na čem upéct, protože nám záslapec. Ne. Kopem, Musíme přečkat noc. Potmě. Ráno můžeme pokračovat dál. Potmě, v mrazu. A bez postele. Na zemi spíš ty. Já spím na bedně. Já se roztáhnu na tý peci, ta ještě trošku hřeje. Jasně. Všechen bordel naházím do česky, protože ho prostě nechci. Ale to máme dost. Ha, a jak můžete vy... Kde vzal to dřevo? Jaký dřevo? Akáciový. To bylo v té česce na začátku. Jo. A taky? Jinak vidíte, smrtonož, který je vybaven speciálním smyslem pro železo, to našel 12. Já mám takový iron radar. Já prostě přijdu do jeskyni a ono tam hned je. Dáme parkour? Já jedině parkour. Víš, že tudy se dá jít ven a obejít to takhle? Jako fakt? Jo. A tady jsme to zasypali? Ne, takže čau. Pryč! Tam je jenom blok. No, ale voda se nám bude hodit. Až budeme mít kýbl, vezmeme ji sebou. Přece tu vodu nenecháme! Já tu vodu tady nenechám umřít! Ok, už bych nemusel mluvit jak kreten, ale mě to nehorázně baví. Tak jo, takže až bude ráno, vydáme se zase na cestu na hledání dalších biomů. Jo! My jsme se totiž rozhodli, že se usídlíme v novém biomu. Jo, koukněte, co je venku. Bílá planina. Nic víc. Jak by řekl někdo, je to na doplňte si. Takže vám to znova střihneme a ráno jsme tady. Jo. Takže výprava. Rozetmělo se... Co? Prostě jeden. Tady umřel skeletrol. Toho beru. A jdeme. Naše epická výprava. Na rostliny kašlem. Něco mi říká, že železo. Už zase ne! Neboj, tady není. Výjimečně, tamhle skeletrol. Já nějak ztratil přehled, odkud jsme přišli. Já vím, že musím přibývat Icko. Jakmile začne Icko ubývat, tak je to špatný. Dobře. Teď jsem udělal omelem screenshot, dobře. A sklouzeme se na ledu. Hele, dobrý maso. Kamo, koně! Fakt? Jo, a spousta! Letím za tebou. Hej, dýně, beru dýně. Mimochodem, koně nejsou v tyhle tý verzi nový, ty jsou nový v minulý verzi. Ale... Nemáš rádu slimeboly? Cože? Nemáš slimeboly? Na co slimeboly? Hádej. Slimeball a pavučina rovná se loso. Nevím, co se to rovná, ale nic z toho nemám. I a je tu i mládě. Kámo, já se tě osedlám, ne, že ne. Mám jabko, jedno. Mám koně. Potřebuji jako fakt? Sedle. Jo, jako fakt. A tamhle votu se dá, jsou tmavý. Je, beru černýho. Říká, že nemáme sedlo. Tomu se říká klika. Ale kámo. A tamhle jsou ještě hnědý. Ale kámo. Kámo. Tohle to souřadně si jdu zapsat. Kámo, buď hodnej. Tak už ses nic sekero. Nemám tě rád. Tam ale vydrž. Utop se.
Jo, už to vidím. Jak nasednu na toho koně a on spadne. Ne. Dobrý, já mám koně, no. To máš dobrý, já mám železo. Fail je, že já nemám sedlo. Mhm. A já železo. Další. No nic, já jdu pro dýně. Já už dýně mám. Ne! Kámo, co pro tebe neudělám? Co? Co to říkáš čemu? To říkám železu. A. Hej, tak jo, můžeme ven i v noci. Máme dýně. Dáme to, jsi, to, to jsi mi to objasnil. Čemu dobrý, nám... já jdu zabít ovce, ať máme i postel. Můžeš mi sakra říct, k čemu nám to bude? Dáme si to na hlavu. No a budeme dva retardi s dýněma na hlavě. Nebo. Jako, hej, jak nám... Hej, jak nám... To, jestli nechceš černýho, tak tady máš ještě puntíčatý, anebo celohnědý. Jak nám dýně na hlavě pomůže proti monstru? Můžeš mi to sakra vysvětlit? No, prej to pomáhá. Pomáhá to proti Endermanům. Tak ano. Nic jiného. Nic jiného to neumí. Můžeme to maximálně tak jíst. Jo, to taky. No, tak vidíš. Nějaký užitek to má. Mám jich 6 a tamhle začíná nějaký jiný biom. A ten vypadá dobře, tam by mohlo být železo. Pojď za mnou. To mám 3 vlny. To máš dobrý. Čus, koni. Nemám tě rád. Co děláš? Chtěl jsem zabít koně. A proč jsi to tam shodil? Nemám ho ty rád. Vole. Uhlí. A železo? Já jsem našel svůj domov. Cože? Tady budem bydlet. Ježiši. Tady je to co. Nechceš nic říkat, ale mám docela hlad. Já taky. Nemáš to maso? Ale ve skutečnosti. Já v Minecraftu nemáš to maso? Mám. Myslím, že je vařený v oběd. No. A ve skutečnosti. Ty bys si slyšel, co dělá moje břicho. Takový zvuky neumí ani liška. Jo, mimochodem, na kanál bude přidána jedna písnička, která není točená v Minecraftu. A budou ní v otázka s vámi, kdo nám dokážete odpovědět. Jo, no. Asi vím, o co se jedná. Jo, ty to víš. Jo, a prosím tě, můžeš mi to maso dát doporučeně? Já už mám fakt hlad. Doporučeně. Pošlu ti to zásilkou doporučeně, až tě najdu. Zalo se mi to, nebo tamhle bylo uhlí? Hele, já to sbírám uhlí, ale jestli mě brzo nenajdeš... Ty máš krafťák? Jo. Tu tě najdu, jo, vidím tě. Čus, more. Tak jo, tady jídlo, já dám krafťák. Sežer si to. Ne, fakt mě si to. Tak, dík. Tak nejdřív to shnilý. Ty jo, já jsem lek! Načal si toho zombíka dole? Jo. Ale jako not bad bude jídlo. Ano. Tak tohle je divný. Já, ty jo, co to bylo? Co to bylo? Tak jsi viděla, co se točilo. Jo, takovej baleťák. Kámo, mě asi fejla myš v tu chvíli. Taková otočka. Ty vole. Hej, dobrý, máme lávu, jo? Jo. Proto jsem... Bude odpadkáš. Odpadkáš. Mám lávu a první, co ti napadne, odpadkáš.
A co napadne tebe? To byl generátor jako nebo co? Že by portál? Opsík? Nic ti to neříká? Nic, jo, pak jasně. Ne? Hej, tak vidíš ten velký, hustý vodopád? Jo, tam chci bydlet. A mám... To je nový biom. Co? Já chci biom. Tohle je nový biom. Já vím, ale já chci podzol nebo tak. Podzol nechceš. Protože ale tam... Ale jako pěkná hora, no. Protože... Uděláme si domek tam úplně nahoře. Jo, protože jsou tam... Pozor, vážení diváci. Od příštího dílu... Pomoc! Od příštího dílu nebude jmenovat dům ve skále, ale dům na skále. Takže si to neplete s prvním dílem vydaným Studia Damage. Jasný? Jo. A u mě to bude multiplayerový dobrodružství. Asi pátá série nebo čtvrtá. On tam má kámoše! Party hard. Hodně. Koukám, že party hard. Tak jo, tady je zleva, já jdu zprava, jo? Já mám 2,5 srdíčka, jako já tam nejdu. Tak ty čekáš a já přijdu, doufám. Pokud to přežiju, tak přijdu. Co kdybys tam vylil lávu? To je škoda lávy. No pak bys jí zase sebral. Já jsem myslel jako plošný damage. Co na mě čumíš, ale já odlákám jeho pozornost. Tak jo. Co more, co čučíš more, co čučíš? Co to mě střílej? Já vím, rizika odlákám pozornost, ale až to schytám, nebudu šťastný. Haha, o mě nevíte. Co? Co čučí? Asi už vím. Jako půjdu vzat. Oni o tobě vědí. Já jsem tady, já jsem... Už jsem to schytal. Já jsem tady, já jsem tady, čum na mě. Jo, čum. Jsi ten chcípnul. Čumí na mě. Aha, ona jich tu ještě víc. Kamo, to nechcete. Mám srdíčko, jako jo. Jau, odtak všude stříli do háje. Takový ježek. Víš, že máš rohy. Takový rohy. Takový rohy. Takový brouk. To se mi chodí. To nebylo libový ovšem. Takový rohy. Takhle se říká hardcore. Tam bych jako upřímně nechodil. Hej, kolik máš? Putujeme dál nahoru? Já za chvilku stejně umřu. Je to? Mám jedno srdíčko a jeden hunger bar. Tak jo, no, tak chytej. Tady. Zatím sněz tohle. Super. Já vím, že ti to moc nedobije, já nic víc ale nemám. Ale zatím žiju a to je dobrý. Proč se nenajíš rád ty kytky? Já jich jsem milion a nemůžu je jíst. To je blbost. Proč jsem vyhodil železo? Barák. Co? Tady chci barák. Tohle je dokonalý. A kde seš? Nahoře. No nahoře. Úplně na vršku. Nerozbil jsi zršku? Ne. Jo, tak tady chci barák. Počkej. Protože tohle to bude výhled. Jo no, akorát, že já vidím úplný... A co teprve ten skokánek dolů do moře? Počkej, co to tam je? Kde? To je hlína asi. Mně to přišlo jak nový blok. Tady jsem... Takže teď vám to střihnem, protože nevím, jak dlouhý už to video je. A jo. Potom buď to budeme pokračovat, anebo se uvidíme v příštím díle. Jo. Nebude novinky z 1.7.2. Ale bude to normálně multiplayerový dobrodružství, nevím, jak se to bude jmenovat u něj. U nás to bude survival a dům na skále. A fakt, neplete si to ve skále. Je to něco úplně jiného. A vidím pavouka. A armádu a krávy a ještě, že jsme tady nahoře. Jo no. Takže, čau. Čus. Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonož a je tu se mnou Shaggy.
No, protože se to lá... Tak to je fail, tak... Ty seš debil! Ona poleje celý barak... Ty kro... Mám kbelík. Ona poleje celý barak lávou a ještě... Já končím, já tu s tebou končím. No, uhoř si. To mě to... No. Ne, ta plošina prostě nebude hořet. Ne. Co? Víš, kam mě to vdalo? Kam? Tam, kde jsme začali. Já jsem ale tady jak supportivní.